Je pořádnej, že jo? To je jako... Žena by povyprávila, ale... Teda moje žena, jo? Já bojím si to jako. A teď se spíš takový, vole, hřípátko. To je to, jo. A dneska, jak jsem vydal právě... Dneska, jak jsem vydal to video na YouTube, tak no. Lidi byli překvapené. Překvapení. Já jsem tam čet nějaký komentář. Z mého zjevu, takže... hodně dnů, jdem na to. Ňumene. Jdeme markovat, vole. Zapnu si hodinový aspoň do posádky. Doufám, že mi to posereš, vole. Ty ale budu dělat se v mých silách. Si nepotřebuji zapínat zálohy na tuto posádku už moc. A já taky ne, ale tak chci tam dodělat aspoň ten čtvrtý nebo pátý je tam. Takže jdem na to! Cože? Tak to asi zase vypnem, ty vole. Ty vole, co jsi to tam zase nalosoval? No no, já, moje chyba, pardon. Kapusína do divína. Máme Trinity, takže nemůžem prohrát. Jo. A mně se líbí víc moje kamo, než tvoje kamo. No, tak ty máš to fekál sírový, vole, nebo co to je? Jaký dám sírový, ty? Co to je za kamo? Nevím, asi sírový, ale... Mhm. Ne, mě to kamo je luxusní kamo, já miluji žlutou barvu. Já taky, ale ne v takové koncentraci. Já jsem dokonce, i když jsem vybíral svůj... Já mám rád v kombinaci se zelenou. Když jsem vybíral svůj merch, tak jsem chtěl, aby tam byla prostě jako žlutá, ale v té chvíli nebyly žádný žlutý dobrý trika. Byl jaký vybledlý žlutý a to se mi nelíbí. Dokonce i když moje logo se tvořilo, tak... A přišla první jako nějaký nástřel, tak říkám, ty vole, a žlutou bychom tam dostali. Ty vole, jak to vypadá jak mína, vole. Tak jsem řekl, že ne teda. Dobře. Ne, ale ta červená. Ale jinak miluju žlutou, miluju žlutou. Třeba moje žena si koupila žlutou mikinu. Kvůli sobě nebo kvůli sobě? To nevím, to jsem si jí neptal. To bych se jí mohl zeptat, to je pravda. Samozřejmě, že kvůli mě, že jo. Radši co zahraješ do autu. Kamo, já svítím a cinknu mě hítem. Bych byl nasranej. Cože, teď bych byl nasranej. Teď bych byl nasranej, vole. A to je dobře, jen ať hoří, vole, to jsou skurvisiny v těch ebrech. No ale ty vole, to máš takový damage pro Newmana. No, počkej, neříkej, vole, teď přiletí Artina a zahořím za pro změnu já, vole. No doufám, že jo, vole. Děkuju, ty jsi tak hodnej. Ale pro kámoše úplně všechno, s tím počítej. No má 18 HP, ten už tady nepojede. Já to vím, vole. Ale to by bylo nějaký palení čarodějnic. A tak mě neprobilo účko hítem, takže já jsem v pohodě, chápeš? No tak, to je kompenzace. 120 jednička? To jsem musel zkusit, ale... Kámo, cože, já nesvítím. Takže on svítí ho Simmer HM, mi chci říct. Jo, musí svítit Simmer HM, protože já nesvítím. To je tohle HM, já si říkám, tohle to je nějaký borsik. A teď mě spotnul, což mi říct, že ten light mě spotnul na proxy? To je škoda, že jsem ho nestihl, ty vole. Já bych ho možná viděl. Centurion Eber dole? Já bych se možná podíval, jo, E5 a tak, hele, tamhle vypadá zajímavě, dole. Jdu se tady mrknout, co bych tady mohl, co bych tady... Eber, jo, dobrý. Jako simulatár, ty ne? Ale jdu se podívat tady dolů, jo. Jo, jdu za tebou. Ohohoho, veku nechci. Jasně, že jí dá mě. No, on byl chytrý. No, tak, teď Artinky, já si zase přebiju. Ty vole, jsem si tam měl dát hýty. Na tu prdel to bude efektivní. Ne, teďka si dám ještě hýty. Ještě, jo, to byl ještě první náboj, tak si dám ještě hýty. 120 jednička, kámo! Ne. Ty vole, a dostanu jí já. Ale, ty vole, to je nepříjemný. Ne, jemže to je na prd, že jo? No to je, teď mám hýta v prdeli, doslova, jako. Tam je ještě fávo, jo. No, jen ten drill, ať to proskoumá, jestli tam je nebo ne. Vypadá tak to, že ne? Musíme odsaď pryč. Ne, já chci si dát ještě ten klip jeden. Jako oni jedou z obou stran. Co já ti radím, les? Nic jsem neřekl, jsem na tebe. Hele, já jsem na horní plát E5-ku nedám? Ne. Hítem? Co to je za kravinu? Jsem nad ním, ne? Hítem bys
měl, no, ale on jí má tak jako debilně potrolený. Ten no jako, to já jako rozumím, já nejsem jako úplně hloupý, ale to fábo tamhle? Dobrý. Dobrý, jasně kámo. Jdu se podívat na to fa. Jo, tak ale teď už se na něj jdu opravdu podívat. Ty vole! Kurva, za dvě hápka, to jsem si ten poslední náboj mohl nechat. Je dobrdele, já jsem právě říkal, ty ono bude semenit, že ho musím rychle, ty vole. Ta to veka. Je paráda, vole. Jedu na tu veku. No to si teď můžeš kvůli, co chceš, protože nabím 40 sekund. Jsi nějak daroval hápka, ne? No tak protože on, protože mi nedal do prdele, tamhle ten... Tamhle ten, to 40 TPčko, ale moc se hejbe. Já vím, proto jsem říkal, že to je v prdeli tam zůstávat. 121, kámo! Hele, ale tady mi přijde, že jsou jako z každý strany, my potřebujeme někoho vyčistit, no. Jednu stranu. My nemáme absolutně nic, vole. Jo. To je kadibutka. Ty vole, Artina, vole, po mně. Bych potřeboval být tak o metr. Ty vole, ta 121, kámo! On má nabitý hečko měl, chápeš to? Jasně, ty. Ty vole, 3000 damage. No, to já, vole, ani zdaleka nemám. Ale tam za ně, no jasně, vole, posypte ho, vole, pocukrujte ho. Jo, cink. A tak ty si nafarmíš, jo, takže... Tyhle 3000 damage je málo, ale oni byli fakt z každý strany, já neměl kam ujet jako. Vyjde mu stun. Nebudu střílet na 380 metrů. Čus, zdravím všechny, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Zemři. Jako vážně. A je mu to úplně burš, ty vole. Jo, to jsem musel, ty. Dobře, Newmane. Ještě je tu někde light, to je špatný. Mi neříkej, že někdo takhle tupej, aby ti tam vyjel a radoval ti. On nejel na, jako před moje tělo, on vyjel na vysypat z toho. Ty vole, tak jenom proto, že jsem byl ve přední linii, bych se zatáhl jako Newman, vole. Já jsem říkal, jeď. Já jsem říkal, jedem do prdele. No já jsem čekal, ale že hítem tam budu rvát tu veku, jenomže... Ty vole, dal jsem mu dvě. A pak už jsem mu nedal. Čus Marvine, zdravím tě. Může být kdekoliv. Kdo co? Sheridan. No on ještě nesvítil, ty vole. Svítil. A kde? Já ho nevidím na minimapě. No tak večer. Jo, tady u tebe, myslím, jo. Že to je ta tečka, na který teď sedím. Jo, asi jo, ale nevidím tam název žádný. Kepic Luky, ahoj, ahoj. Ale... Teď jsi v prekérní situaci. Dělal bych na to Sheridana. Ne, Sheridan. Sheridan mu dá. Sheridan pojede ke mně. Ano, přesně. Proč to neudělat jednodušší tomu Newmanovi? Honzo, děkuju ti, děkuju ti. Ty on má héčko, jo. Netrefil tě, dobrý. Tak teď máš možnost. Vypnul bych si tu veku. No, no, no. Já taky. Proto jsem jí cenk, ale já jdu po estovce. Jo, ty chceš damage. Jo. Fakt si jako nechceš vypnout tu veku. Ne. Protože stejně mě zabijou, že jo. Artina mi dala tady odsaď, ty vole! Kámo, kdyby jsi zvyknul tu veku. Tak tě stejně zabije to TPčko. A nezabije! Jsi to měl to? Trošku bejt to? A to bych nedal, ty vole. Jo jo, Luky, jo jo jo. Přesně tak. Já si myslím, že bys to má od to. Pedro. To nebylo moc dobrý, 3000 damage je málo prostě. No, co mám říkat já. Ty jsi tam vysemenil dva stroje, úplně easy, ty vole. No ale je to málo. Tak tohle bude ještě hustší, vole. Čo?
No. Zase Evrevo. Čau Honzo, zdravím tě. Davče, já ti dám holátko, ty, já ti dám holátko. Nahoře třeba. Ještě chvíli a garantuji ti. Mě to nezajímá. Mě taky včera mě bolela hrozně. Co jsi dělal? To právě vůbec nevím. Ale z ničeho nic mi prostě bolela noha. Já včera jsem úplně hustý týpek, tyjo. Jsem si krájel nějaký věci nožem samozřejmě a spadnul mi nůž na nohu, ale tou špičkou a zabod se mi do toho, že jo. Respektive tou špičkou, klasický velký šéf kuchařův nůž, až spadnul mi na kotník, tou špičkou, na tu vnější část. Tak už jen prostě bolí noha, vole. A bylo to fakt jako nepříjemný, hodně mi tekla krev. A tak... ale naštěstí padla dobře, já jsem si říkal, co se mohlo ještě stát. Mě spadl přímo na tu kost toho, víš čeho? Toho kotníku, že jo? No, vnitřního. Takže, ty vole, to docela bolí ale do té kosti. Hele, estebák. Jak hledal to kolečko, ne? Jo, znova. A zase. Nechci se podílet, vole, na tvých znacích. Hej, 1000 spot, děkuju. Tak já jsem pojde, 2,5 kombo. Ty. Já bych byl v pohodě, kdyby vyjebali to LTčko. To přijde. No, to jo, vole. Mám 2. A to je taky zabijácky, když někoho potkáme, co? A máme nabito. A to VPčko očividně nabitý úplně nejde. Ta projížka, kamaráde! On nečumí, zaběžel? Dink. Ty vole, nabijím. E4 synká na kopu levo od kdy. To je LTčko, musíme pak vyjebat. Jo, ale než oni vyjebou nás, vole. Ne, oni nás nevyjebou, my jsme ne... S náma nikdo vyjebávat nebude. A úplně nevím, kam čumí ten mouse. To LTčko je vidět. To proletělo skrz něj. Sorry. Okay. Kolik máš nábojů? Nabijím 3. A to máš dobrý. A toho mouse asi stejně neprobil, tak je to... Jo, on tam stojí bokem. Já bych nerad našel někde to faul. No jako stojí bokem, ale před jeho bokem stojí E4 ještě. Už svůj bok natočil. Jo, tamhle pávo. Hele, přiznávám se, šel jsem po damage. Říkal jsem si, mám vypnout tu E4? Ne, to je zbytečný. Ale kámo, tam na mě čumí to, ten objekt a tohle ne. Ty vole, to je nepříjemný. Kámo, je tam. Tohle bude dobrá hra. No to jo, mám 16, vole. Ty vole, jenom jo. Hrozně málo Newmana. Samozřejmě, že ten hoven, vole, bude sidescrapit na mě. Cink 268 do boku. Já jsem to neudělal. Já jsem si od ní nechal narvat, ale potřeboval jsem tam vytlemit tutu. Dobrý, 5,5 kombo, dobrý. No, je to dobrý, no. A jo. Říkám, dneska markujem docela slušně. Asi si musím dát tu ránu. Nemůžu čekat na to další nabití. Ještě, ještě chvíli ta 268? Ty vole, tak tohle bitva, to bych si ho šel vyndat a omlátit vozeď. To nechtěj. A proč ne? Proč je to je na tom kopci, jo? Tam jsou oba. Se divím, že mě nefouk, protože ty vole, já jsem tady fakt jel jako největší frajer. Ne, on je dole ten debil, ty vole, on si jel fakt dolů. Dobrý roll, 400 para.
Ram! Kolik má? Mám takhle. Dost podprůměrná bitva. OK, já jsem spokojený. Já jsem si naflákal. A opět cítím, jak mi tam rostou ty marky, ty vole! No, to jo, ty vole. Úplně mi to roste jako obvod mýho bicepsu. Brý den, zdravím. To bys pro ten biceps musel něco dělat, vole. Ty vole, jako v téhle betě, ty vole, podívej se. Ty krávu, ovlivnili jsme to. Ovlivnili, se říká. No, no, zvoj ten vl. Fuj, kdo to je za klávesnicí? Cože? Jak, kdo to je za klávesnicí? Jo, jako já? Já? Mí? Já vím, oni si myslí, že takhle vypadá dobře bez těch bousů. Prejde. Cože? Načko vypadá dobře bez bousů. Těma každý se ksichtí, že ne? Do prdele. Počkej, až budeš souložit s cizím mužem. A tak to je Mike 2.0, že jo? Jo, jasně, proto markuju. Hele, Mike to nezvlá, tak pozval mě, že, ne, že potřebuje marknout, proč je to. Tak, jsem se domluv, tak jsme se domluvili, no. Říkal, že prej je velký a slavný streamer, tak jsem se na to přišel podívat, jestli fakt jako jo, no. Že bere prej těžký prachy, teď si bude kupovat nějaký byt s výhledem a tak. Ach jo, kolik máš procent davče, nevím, nevím. OK, beru to tudy. A já mu přibrzdím. Jo, jo, já jsem si říkal, ale on přibrzdil, tak já mu uhnu. Ahoj, Mimino, ahoj, ahoj. To je takový to, když pouštíš chodce, vole, a on pouští tebe. Vidíš to? Vidíš to? Kdyby byl holka, tak mě znásilní. Kdo? Luky. Luky, a jak víš, že jsem kluk? Zdravím, Proxisy, ahoj, ahoj. Chceme být agresivní? Já tam musím kouknout, chápeš? Jo, tak já ho jdu sežrat, kámo. To si pomohl s tím estebák. Tak snad to nemarkoval. To je debil! Ale jak nevidět ten sousi s těma lidma, prostě, ne? Do prdele, co tam je? Nevím, snad to markujou. Ale jdu se podívat do nádvoří. Já bych chtěl, aby to pro ghetto coulo. A zůstalo tam stát. Kamo, tamhle účko, jo. Newmane, když sem najedu, pomůžeš mi? Ne. Děkuju. Dobrý, ale jedeme sem. Co děláš si MyMixem, proč mě přejíždíš? Seš dementní, opravdu seš dementní. Ten s tím leopardem se tady jebe, vole, jak. To je šílen. Jo, četl jsem Mimenko. Hovno, tady Artina, jo. Tak to jdi do prdele. Dnů. Ty ti do prdele, vole. Newmanovi se to tady nelíbí, lidi. Jsi se nemohl naučit něco jiného? Něco, co znamená. Ale zase ten debil mi najíží. Ty seš takovej dement. Ne, tak tam zůstaň. Zůstaň tam, když mě tam vytlačuješ. Nelíbí se ti to, co? Blbečku blbá. Ale je to debil prostě. No, to zkus proxy, vole. To si myslím, že by hodně rychlý proces. Vzadu je E4, kamaráde. Ty vole, to je zas bitva. No. Ty vole, úplně zbytečně dostávám, protože ježiš, to je takovej debil prostě s tím AMXem. Proč musíme mít... Aha, kámo, vzadu je TVPčko. Jo. Tady je TVPčko, vole, asi pevně. Já se líbí, jak to Mike prožívá, vole. Počkej, teď mě trefí hvězda a budu to prožívat, vole, s tebou. Ha, debílku. Tak já jsem ho zapal a pak jsem mu odpálil. Já jsem ho jednou trefil. Ne, to,
Já, ne, ty jsi ho odpálil, já ne, ty jsi ho musel odpálit. Ale já ho trefil jednou. Někdo ho odpálil a odletěla mu věž. Jo. Běžte se podívat na to účko, šup? No mě se jde ta hvězda, abych tam jinak najel, ale on mě vyfotí, že jo. Nemůže být tak úspěšný fotograf, kámo, nevěřím tomu. Ne, ne, ne. Tam hodí jedno selfie, vole, a... bude po ní umenovit. Co nevíš, kde je ten grill, co? Jo! Podařilo se mi to! No dobře, naklepnu, vole, no. Ale jenom protože, vole, by Mike si stěžoval. Mike si nestěžuje. Mike si nemá na co stěžovat. Ty vole, tady je ještě jeden vocas. Kde? No, IS-4. No! Do prdele. Ale tak nevadí, mám 3-8, 3-9, no. Ale mohlo tam být víc. Jako to má obrovský potenciál, ten Ital. Jako brutálně, pojď mu ne. Tak ukaž. Ovlivníme tuhle tu hru? Počkej, on jí chce ovlivnit! On jí chce ovlivnit! To si děláš, prděl! Dělej, je tvůj, dělej. Není, já ho na tu vanu neprobiju. A proč, ale bude se vadit vo vaně, když má ty líčka, ne? Ty mu dáváš jako track bez damage? Víš, jak má silnej ten přední plát. No to vím, tak ale... Je vystřelnej nebo? Ne, ale koukaj, já teď už je. Má otočnou věž, vole, frajer. Teď už je vystřelnej, teď bych tam nekoukal. Myslíš, že tam koukáš? Nevím, mám takovou jako intuici. A Joško, zdravím tě. Joška Černý, to je dobrý. To se známý jméno, Joška Černý, jo? Ty vole. A nesvítíš, ne? Koda. Ty vole, kde je? Nebo on je tady někde dole? Oh, dobře ty. Call me Mio. Ty vole, 13 spot. 13 je taky dobrý. Je tvůj. Kopule, hotovo. No, tak to je easy. Cože? No, kopule cink, vole. To nebyla kopule, ale... Já vím, na to viděl. A taková trapná bitva zase, ty vole. Ahoj Vaško, ahoj. Hele, co ti na to mám říct, no? Nemám ani 4 combo. Já mám jako 4 damage, ale zase ten spot je dělený, vole, s detrakama. Chce buď detraky nebo spot? Jo. No, hodně dnů. No, tím tam pomůžeš. Ale neproděláváme, jak je to dobře. Docela jsem páral to účko, kamaráde. Má klasickýma APCertama. To je prostě skvělý na tom stroji, že nepotřebuješ moc goldy. V Břeclavi, jo. Tak zdravíme do Břeclavi. Na Morávu. To školko tady máme ľudia z Moravy a ze Slovenska. Ono se říká ze Slovenska nebo zo Slovenska? Zo Slovenska, že jo? Říká se zo slova... neznámý ctitel mi posílá 5 doláčů. Zdarec uličníku a cetěří. Děkuju moc, děkuju. Od neznámého ctitele je to dobré, kámo. Takže děkuji za příspěvek. Já nevím, kam tady je. SK Morava zo Slovenska. Já taky nevím. Zdravím Břeclav. Něj! Kde máš fousy? Už nejsou. Morava, to tady je dost lidí z Moravy, koukám teda. OK. A Pražáci, ozvěte se taky. To já jsem z Moravy. Lidi, Pražáci, pojďte trošku, ukažte, kdo tady z Prahy, pojďte. Já, třeba, Newman. Ukažte, kdo je tady pán. To zase ne, ale... Ty brdě, když to čtu tady fakt jako... Já svítila. To mi neříká ani ze srandy, vole. Dobře. Já svítila. Pojde nebo? Nestojíš mě? Ne, nestojíš mě za mnou, ty vole. A to nebylo naschvál. No já vím, to byla zastávka na znamení, vole.
Hele, jo, je tady Praha, tak je to dobrý. OK, OK, OK. Děčín je tady, Vysočina. Michael je taky z Prahy. Dobře, tak už se ničeho nebojím. Všichni z Moravy, ale píšou z Prahy. Out, nedostal nákupku docela slušnou. Jdeme na nějaký... Jo, ale víte, jak se jinak řek... To se mi hrozně líbilo, teď jsem to někde viděl v nějakém videu, takže to není z mý hlavy, jo. Ale nevybavuju si, z jakýho je toto. Víš, jak se říká takový tomu, když je tam jako pánská party a říká se tomu taky to sausage party, že jo? Jo, jo. No, to je asi myslím, že známý sausage party, že jo? A víš, jak se, jo, to je dobrý nápad. A víš, jak se říká, když je to naopak, že není to jako mužská party, ale ženská party? Ne. Tacos party. Je to určitě pro mě hrozně komický, jakože, jasně, sausage party je hrozně známý, ale jako tacos party je taky dobrý, jako. Doufám, že chápete tacos party, že jo? Ty vole, tak teď to bude... Kámo, tak teď jsem odjel jakože po chloupek, ty vole. No to jo, protože jsi, on si jel po mně, a ne po tobě, vole. Easy. To SEBáka na Haldown chceme, že jo? Už není úplně easy. Tady jsme tu úplně na hovno. No, tady jsme... A nemůžeme odjet. No tady prostě neodjedeme, no. Stej, budeme sosíčovat, vole. Ukaž takos. A tady je křeví. Vítečně, našel jsem si křoví. Ne, já jsem taky na to já svítila. No, zkus to sem blindnout, ty vole. Zabiju tě na holdou. Ty máš 11 spot? Dobrý. Nigul mě. Ty máš 11 spot, ale já ani nevím, že někdo tam dostal za 11 soustřelů, ale on už se ptá. Dobrý, vypnul jsem ho, pardon. Jseš prostě, vole, dobrý. Jsem Epic Master. Já se, kdyby to progeto mělo silnější věž, jako třeba ten věž. Já se docela těším, až tady bude ta Lara. To jsem blanděj do toho křeví, vole. Jo. Já se fakt docela těším, až tady bude Lara. Protože jsem zvědavý, jestli pochopí tako z party. Ty vole. Jako naše Artiny. By ho jako mohli zredukovat, toho uděse. A já si úplně nejsem jistý, jestli mu tu kopuli probiju. No zkus to, no. Jasně, při nejhorším se rozsvítím. Blikni mi ho, já asi pojedu pod ně. Já ho nebliknu, on je zajetej. On vždycky, když vyjede, tak se blikne. A on si mě hlídá. Myslíš, že mi stihne narvat, když jo. Pojedu rychle? On si hlídá tebe a čumí celou dobu sem, vole. To je zajímavý, jak se tě stíhá hlídat, vole. Jo, proto na mě čumí, jo, kámo. Teď na tebe čumí, tak proto je zajetej, už to chápu. A ta Artina na něj nemůže, já jsem to tady viděl. Ale já bych mohl... Co bys mohl? Tohle na prd, ty jo. Zkus upoutat jeho pozornost. Kámo Gucci, jo. Bad idea. Majko, upoutal jsem jeho pozornost a ty na mě sedeš. No už jedu. Ale já nemusíš jezdit, stačí, když ho budeš střílet. Jasně. Ještě někdo si chce vystřelit. Ale jak chce na ten Haldown, kámo, takovouhle depresi nemáš. Budeš mít depresi z nás. Na levo vez. Tohle je depresa. Tak oni sem vidějí jejich Artiny a naše ne, jo. Je vystřelený. To byla jejich Artina? No, konečně. Jo, on bastří baťák. Kámo, on si fakt jako vybírá Artiny, si jejich vybírají si naše? Teda nás jejich, cože? Jo. Jde to do prčic, ty vole. Ty vole, nějaký hápka jsou, takže jako buď to je nějakým způsobem tady proměnit za nevím. Tak... No pošli to tam, ty vole, nenabíjej a střílej. Jo, dingnul mě. Má hýty. Ty vole, to couvá nesmyslem.
Tak a to je z markéru. Aha, 13.5, kámo. Tu musíš zabít. Chápu, že jí dáváš šanci na přežití, ale... No jasně. Ty jsi mi ji típnul? Proč to... Proč jsem je zase... Mohl jsem si ten jeden náboj nechat, že jo, Newmane? Ty píču. Hotovo, vole. Protože nabíjím, tak mu ani nic nevrátím. Ty vole, protože jsem dával do mrtvoly. Tak jo, no. To veze to z boku, ty vole. Hrozně dlouho i té Artině trvalo, než to tam jako spacifikovala, ty vole. Jako moc. A na piču, jsme měli být tady, vole. No ale prosím tě, příště nestřílej věc, která, ty vole, když na to střílím, vole. Zase jsem zbytečně přišel v ránu, já vím, že to je prohra, tak jako tak. Ale ty vole... Cože, Lara je tady, jo? Takže ty jsi nás tady slyšela s tím takos, jo? Takže máš takos. A jaký, prosím tě? Dala, mě by zajímalo. Nezajímalo. Držím hubu, nic mě nezajímá. Tak, nazdar Hanzi, ahoj. Perspy, čau. To je dobrý, jak se s tou 268 schoval. A nechal to. Pojď, dej mu to, musíte bákovi. Ty vole, dobrý litr, kámo, dobrý litr. Ha, Marťas, co se děje, Bůh to si přišel o přítelkyni, proč jste už dvakrát po sobě, ty vole. To je jaký divný. A nebo jsi dostal volníčko konečně, já chápu, že na začátku člověk musí jako vrkat, že jo, jako, že jo, lásky plně, že jo, a tak, ale co tady děláš už jako druhý den po sobě. Jak tě samozřejmě vidím, ahoj. Ty vole, to jsem zase řekl, ty vole. Prýšená, hele, ty musíš jako vrkat furt. OK, takže se nevrká lidi, jo, celou dobu, jo, celou dobu. Takže já vrkám už skoro 14 let, takže pohoda. Ty krávo, takovou dobu, jo. Ty jsem si to uvědomil. V prdeli. 14 let. No to byla bitva, teď bych si ho omlátil vozeť. Ty krávo. Ne, já se musím přeladit na jiný písničky. Bo. Čau Josefe. Urval jsem se, abych ti poslal donate. Nic nepřišlo. Zkus to znova. Ale Martě, zkusíme nějakou kávu nebo něco taky, ty vole. Jsme dlouho, naposledy vlastně, když jsem u tebe byl na tom pohovoru, pamatuješ? Kam jdeš? Jo, schodil jsem fousy, protože už mě to fakt jako vytáčelo. Hele, já nevím, asi levá. Já jedu na E4, zkusím. Takže já ještě neuživím. Ale to vypadá, že fakt jako... Lidem jsem se víc líbil s vousama, tyjo. To je divný. A to je po zvyku jenom. Já vím, že jo, ale... Za týden ti to nikdo nenapíče, pokud tě to jeden nikdo neuvidí. Tak já týden nebudu streamovat. Jako vypadá mladší, to jo, to je jasný. Zase jako, já nevím, jestli je dobrý vypadat, hele, je mi 33 let. To znamená, jako, a ty mi píšeš, vypadáš o 10 let mladší. Ty vole, já nevím. Já jsem... Jseš pořád starý dílek. Ty vole, já jsem před 10 lety čekal Daníka, teda já ne, ale... Tak to vypadáš jako dětská prdílka. Ne, tak ono to škrábe, jako, pojď si šáhnout. To zase jako ne, že ne. Počkej, to je jako neznámý cítě... Aha, tak to jsem opravdu dement. Tak to sorry, Marťas. Ty vole, jsem zase agresivní debil. Ty vole, tady je někde, vole, pán Ebr, který prostě si řekl, že bude pán světa. Jako, kam jsi zase najel, ty vole? Kámo, ale dá ho někdo?
jsem si zbytečně nechal dvakrát narvat, ty vole. Jsem nevěděl, jestli ten Centurion sem čumí nebo ne, teda. Ale zdrhaj, budou přijíždět, takže máš nástřely. No, teď jsem se zrovna vystřílel, vole. Neříkám, že úspěšně, ale nabijím, vole, no. Akce, celá 300 HP, to je... Tak ho típni aspoň. Ale já nabijím. Ve, tam je to TVPčko, ty vole, debílek. Aha. 4-0, jo. Jestli ten grill slave v tom převí. Přes ze sedu, vole. Hele, nevím, kde stojí grill. Ne, on odjel, to bych svítil. Jo, jo, už je někde tamhle, vole, v Ugandě. Je zajímavá otázka, jestli ti není venku zima, když jsi teď chodil ty vouši. Jo, včera, zrovna dneska jsem to říkal, ne včera, včera jsem to někomu říkal. My se bavili. Že jo, že mi nějak táhne na krk. Jo, říkal jsem to, no, říkal. A tak je to logický. Běžte si, jo. Běžte se voholi do toho, že jo, do plešky, já jsem taky debil. Běžte se voholi do hola. A řekněte, jestli vám je zima, že jo. To je to samý prostě. Takže jo, no. Ale hlavně já. Ale to je blbá hra jako svině. Jo, je taková, vole. Ten type tam furt... Aha. A on nikdo toho typa nemůže. Ne, já bych si tak rád přejel, ty vole, kamkoliv, vole. Vlastně, nebo. Já tam nebudu přibíjet hýta, když mám plný klip těch, že jo. A penetrujeme ho nebo ne, těma APCerka? Mám takový pocit, že ne. A je vystřelený tady, tak to můžeš zkusit. Ale jdem ho aimit, jo. Tamhle možná. Jako svítí to oranžově občas. Cinkám, zkusím. Jednou mi ten lol musí padnout. Ne, nabijím hity, tak jsem to zkusil vycákat. Já jsem mu poškodil průzor, kámo. Jako to, že ten granát proletěl skrz, vole, tak jako nic, vole, půra. Já se jdu na něj, vole, ať bude. Dobře. No to už je hit, že jo, samozřejmě to byl. Protože jsem vycákal všechny čtyři, tak... Ale já mám, kamaráde, já mám 14 damage, vole. Já mám dvojku. Ne. Kámoš tady narval E4. Jasně, a on ji vypne za 1700. Tak tady nic nemám prostě. Pojď sem ti kurvo, vole, ne, že se půjdeš utopit. Ty on tam máš i farmu 1800, ty vole. Cože? Nímane, co tam děláš? Ještě jednu! Dík. Teď už, vole. Tak ho ještě vypnul. No. To bude nejlepší. Dáme, vole, koupel. Jo, dáme koupel. Že jo, pěkná kamufláž, mně se jaké líbí. Mě vypadáš jak baby Mike. Ty vole, prej dvojku a pak tam najednou farmí takovouhle toho, že jo, já tam nic neměl prostě. Ty jsi aspoň nastřílel přejezd tam a přejezd zpátky, ty vole. Ne, já jsem na tom přejezdu nedal jedinou ránu. Já jsem střílel úplně doprava. A tohle je úplně na hovno. Ale on si furt domluvá Rande s Verčou, oni mají totiž, není chce zůstávat v tom, jak se to jmenuje, ve družině, že jo. To jsem nesnášel. Na ní to teďka miluje. Za chvilku přemýšlel, co to znamená to slovo. Nic jsem neříkal. Co vole, co říkal? Cože, držky! Vydržte chvíli, syn mě musí zmátit, vydržte. Děkuju za follow, děkuju. Na kopec. A jdu doprava. Já jasný, přednost prava. Dnu, hodně dnu. Nemůžu, Dané. Jdu tam do toho křoví prvního. Jasný, šéfe. Mám dvě na toho leoparda. Já taky. Ale on asi nebude chtít úplně, aby jsme mu je dali. To učko? Budem nebo ne? Já ho jako... Mám tři, jeden.
Ty vole, netrefil jsem ten detrak. Prase? Jednu? Nic, já jsem svítila. Oh, jasně! Kamu dáváš, prase? Já jsem měl jednu a ta letěla, jak když nakopneš míč, vole, prdělí. Tak to ti řeknu dneska, jestli to dá. Ale mám takový blbej pocit. Reálně si myslím, že to nejde. Nakopnout prdel, míč prdel. Nakopat prdel. Nakopat prdel, ne, samozřejmě, to jo. A jo, Honzo, zdravím tě. Kamo, jak se tady plížej dole, ne? A už svítěj, že jo? No tak, protože tady je ten leopard, co křoví před nima. To není možný. Je tam. Tak on nemá kam odjet, že jo? A tak nemusí tam koukat. Ne, nemusí tam koukat. Se pět, že tam čumí. Ale... Cink, vole. Tak to opravdu nesťám. Další prase jsem spotnul. To účko vypneš nebo ne? Ne. Dobrý. Hity? A pecerka. Ty jsi mu viděl vanu? Jo, jo, první letěla na pás a druhou už jsem dál, no, a třetí. Vidíš, jako si říkám, že tam leopard je, že jo? To tělo je fakt hodně divný, no, v tomhle, co mohlo být, je... probí rány, na který bych normálně nabíjel goldy. Ne, je hodně dobrý, bych řekl, to tělo. No to asi bude, že moc goldím obecně. Ono fakt típnul, jo, s tou E4-kou. A pořád tam máme účko. A teď tam nechci koukat, kvůli, jsou tam někdy dvě praseta. Já svítím do prdela. Prase! Kámo, ty jsi mě chytnul s tím prasetem, jo? To jdi do prdele. Já jsem jako věděl, že to, ale... Tohle ne. Tamhle ten nebo jiný? Kámo, já zase svítím. Cože? A teď od koho? To dělo by mohlo být trošku přesnější. Takový dělo z leoparda na progetu. Nestěžu si. Majku, teď si přežil, vole, smrt. On to blednul? Jo, ale teď za tebou to vybouchlo od PC. Jo. Proč kliká na mě, vole, to Ekyl, vysvětlíš mi to? Protože je na pozici, kde si myslíš, že je jako doma, vole. Já už nemůžu teďka přijet, protože tam ta E4 čumí. Takže jsem docela v pasti, no. Majko, pec. Ne? No jasně s tím Ekylem, tímhle to vyřešíš, kámo. Hele, jak jí dostane. Myslíš, že odjedu? Ty vole, střevo tam je. Samozřejmě, vole. Dvě rány úplně do prdele. Odjíždím, jo? Jako, teď se mi stává, že mám zásobník typu jedna rána ze čtyř. A mám... Ale výhoda je, že tahle bitva ještě nekončí. Mám 1450 damage, no. A máme stejně, ale. 134 spot. Já mám 0 spot. Mm. Jako bojím se chvíle, až to prase se nasere a pustí to sem do toho křoví, vole. Počkej, do kterýho? No, nevím, já jenom myslím, že jim dobře, vole. Jako pokud si chceš zatancovat, tak určitě. To je v prdeli. My jsou tamhle vzadu, že jo, úplně, vole. Mají přímou palebnou linii na nás. Prostě... A já to dobře s tím Ekylem, a věřte mu, že až chcípne, tak nám bude nadávat. Cože, zastal jsem těžce závislačit na Metinu? Takže se... Cože? Jako, to je ta hra Metin, nebo... Jo. Jako, já to, ten název znám, ale... Potřeba bych přiblížit se asi Metin. MMORPG. Tyva, to vůbec to mi nic neříká. Jako název, ten, název znám, ale nic mi to neříká. Jako to je podobný, nebo ne podobný, ale můžeš to představit takový Warcraft. Aha, jo, aha. To, jo, tak to je taky free, že jo? Jo, jo, jo. To je asi tak free jako vodko, vole. No, jasně. Ty vole, vysvětli mi, hele, bat. No, ale ten je mrtvej. Nevím, co jsi od toho sliboval. Já nevím, co mám dělat. A tohle je dobrý, my jsme v dobrý pozici, když budou útočit.
No to každopádně. Nebudou útočit přes ličko. To každopádně. Chtěl jenom, aby útočili. Chtěl jenom, aby nebyla deal. No. Nechybej, ti říkám. Vodok si čus, to byl M60. Tady jde nějak vidět, že odsaď, když zajedu někam. Jo, musíš níž. Ale my se uvidíme vzájemně, myslím. Jo, právě. No Vodok si radši to nezmiňuj, vole, protože se to rychle zvrtává. Já jsem si dneska dal před hraním mínu. Právě, no. Já jsem si dneska dával mínu. A už jsem namínovaný, takže pohoda. Tohle bude dlouhá hra. Hlavně mi přijde, že nic nedělám. No to taky, že nic neděláme, vole. Ale jako co chceš jinak dělat? Můžeš si před, tam dostaneš. Když my nic neděláme, to znamená, že jich jedničkováče taky nemůže nic dělat, podle mýho. Přesně. Takže v pohodě. Jsem rád, že nikdo nic nedělá. Čus Pavle, ahoj, ahoj. Mhm. Aha. Ty vole, to je v prdeli. Někdo se mu musí rozjet, tě to nemůže tam vzadu bavit. To říkám, vole. Tak to jsem toho viděl. Jo, jasně, přesně, už jsem to aimil, že jo. A říkám, jo, ještě do boku, dobrý. Kvandore, nějaký rusáky, ruský heviny. Jo, svítím, víš, že je to účko? Na kopci? Je přesně v tom křoví tady. Tady? Jo. Já jsem tam zkusil píknout a je tam, no. No tak tam je, ale máme 7 minut, to je spousta času. To je pořád půlka bitvy skoro. A já bych tam chtěl zkusit nějaký blind, ty vole. Nebo mají všichni tendenci, vole, narašovat to jako hlavou do zdi, vole, a bitva skončí za 3 minuty. Máte 15 minut, vole. Fotbal se taky nehraje, vole, 20 minut. No, jako je 4, vole, ten už ztratil nervy. Ale on ho dobře vy to, podle mě ho nakouřil. Protože já budu svítit a mě bude na... Já nesvítím, kámo. Děláš si prdel, že jsem ani jednu neprobil. Nepříjemný. Ale on je úplně degeš, vole, on je nespot na 350 metrů, vole, tam nemá ani posádku, myslím. Já jsem cingnul to účko. Ne, ne. Dobře to tam poslal. Ježiši. Je dobrý tohle, ty vole. 1450 damage. Dobrý den. Jsi nějak omlád. Děkuju. Beru to jako pochvalu, ano? Ahoj Filipe, dlouho jsi tady nebyl, jo? Tak. Co jsem řekl rasově nekorektního? Prosím, to nevím. Ty vole prase. Jakože oni kam jedou? No, za ten shooter, takže zase nebude vidět, vole. Já myslel, že... Jsi říkal, že čekáš na jejich útok. No, ale musí trošku pokračovat v útoku. No, takhle je to dobrý. Takhle ho prostě nemáš šanci probít. Já moje jich prase mě cinklo. To AMXu pojede přes vodu nebo ne? Řekni mi, jestli to AMXu pojede přes vodu. A degeš. Počkej, degeš. A já jsem to vyhrál. Ale... Myslím, že má něco společného s rasama, pokud jo, tak mě opravte prosím. Něco se přiučím. Dokážeš to AMX, jo. Ne. Jako spotnout, no to je ono. Ale já potřebuji vědět, jestli pojede nebo nepojede. Myslím, že jsi to chtěl vyklepat, vole. Ne, to ne, ale... Když jak mu dej takovou tu naději toho, že může přejet úplně jako v pohodě, jo? Pojď, kámo!
Já musím ale tady být s tou E4, i když ona ta, ta E4 je supportovaná tím střelem, takže jako... To prase stojí tady v tom křoví a čeká, vole, až rozsvítím, aby mi ji pustil. Jo. Na 100%. Jo. Proto ho nikdo neblikne, aby se tak stalo. Můžu najet pod něj. To můžeš, no. Ale tak to, to je zbytečný, tě uvidí to potom to AMXu a... Bude už toho zbytečný papírování. Jo, hele, pustil to jsem na blind. Jo, Artina, taky to jsem pustila. Pustí. Je divný, že tam je. Hele, prase. Nečekaně. Tvoje ta E4 to dobře pouští. To AMXo? Já tam pořád střídavě koukám a pořád tam je. Ty, on se taky nechce hnout. On se nemůže. Ale já nevím, co mám dělat, ty vole. Jako ta E4 je pořád za tím šutrem na 100%. Vole. Lidi, na, hele, počkej, zkusíme pomoct od lidí. Není Majku za šutrem. Lidi, co bych měl dělat? Co bych měl udělat? Jsem musel dát. Aspoň jednu. Toho ti nechám, už má 90 HP. Jo, děkuju, děkuju. Hlavně já tam teď nemůžu být, že už tam bude předmířený to práce do toho křeví. Jo, cinkl mě účko. Je tam prostě furt, no to účko. Mně se líbí, že to s tím IMXem sem ani neskusí na blinda vystřelit, když tam vyjíždím. Já zkusím za Newmanem. K1 buď a nebo? Ty vole, to zase ne. Jako já jsem věděl, že dostanu, no. Ty vole, cink prase do prdele. No, aspoň mám spot z toho prase. Ale já jsem to prase jako v chvilku viděl, no, na tu vanu, ale... Já jsem ho cink na vanu, samozřejmě. To je hodně špatná hra, ty vole. No, IMXo tam pořád stojí a čumí. Jedeš? To IMXo tam není, nečumí. Tyhle buzerant. No jasně. Tak ať na tebe jde, pojď. Aha. Ale ne takhle, ty vole. Nevím, co tak, ty vole. Já jsem potřeboval zoufalství. Jo. A proč tam neposílá ta mrtvá Artina? No, tato vole, no. Kámo, jak tě dál? To je jednoduchý, on stojí tady, vole. Cože? Jsi přejel na C1, teda na C0 a střílí. To je frajer. To si děláš prdel. Že na tebe uvidí, že jo? Jo, no já vím, no. Takže proto jedu pryč. Hustý, ne? Chceš mi říct, že věděl o tom, že odjíždím pryč? Že se ani nespot, vole. Fakt věděl o tom, že odjíždím pryč, jo? To bude remíza, no. Wow. Ne, tohle je fakt jako blbá hra. Za půl minuty. Tohle je fakt jako blbá hra, no. Když každý má svůj roh koutu a prostě to, no. Ty krás. Ta E4 naše bude mít docela naflákánou, si myslím. Jo, fakt tam je s tou Artinou. Ty vole, Brutus. Ty jsi mi jako nevěřil, jo? Ne, to jako jo, to nežené, jako. Ne, to jako jo, to nežené, vole. Je mi prostě jako nejde, že to blindnul a prostě to proletělo takovou dálku až ke mně, jako že to neletělo víc nahoru prostě, no. Prostě je trefilno. Krásný večer, Exodusy. Ahoj. Prosím, ať mám aspoň blinda. Nemám. Mám jednoho, no, nebo dva. No. Na mým hudu.
krávo. Jedeš do toho? Asi ano. OK. Ale úplně vidím, jak se ten jejich baťák splaší Jeremy, vole, a pojede přímo. Ale Vítku, nebude. Jdu se učit chemii. Ty vole, a co se učíš chemii? Co s chemie? Připomeň mi něco. Pokud to nejsou chemický vzorce. Čau, Ludovíte. Myšleno jako prvky, tak nic víc už nevím. Ale nějak mě to prostě včera nasrali ty bousy, tak jsem to prostě shodil. Čas Ludovíte. Došla mi trpělivost, a to tak občas mám prostě. Vzduch a prvky. No, tak to je v pohodě. Vzduch a prvky, vzduch. No, jakože aircondition. Ne, aircondition ne úplně, ale... Vzduchu bych si možná bych vytahal složení, vole, vzduchu, ale... Jako podíly dusíku, kyslíku, ale... A vzácných plynů, ale to je všechno. Tak vzácný plyny mám docela často. Tak to nejsou vzácný, vole. Ty jsou hodně vzácný, kamaráde. Všichni doma ti to můžou potvrdit. Majku, jsi můj vzor. No to nechceš, Loiser. To nechceš. Myslím, že se to je jiný. Na vzor. Hele. Dusíku bude nejvíc. Dusíku bych řekl, že bude tak 70 až 80... 75% dusíku bych dal. Pak bych dal 21 kyslíků. A pak bych dal zbytek vzácný plyny. Samozřejmě pak vole nějaký to vole oxid uhličitý a tohle z toho. Ahoj, lásko. To je 8. roční základní, tyjo, pohoda. Já vím úplný hovno, ty vole. Za mnou stojí omen. Jo, trefil jsem to aspoň přibližně. To je dobrý, vole. Tak je pár dní ze školy, no tak ty vole. Ještě aby to netrefil. Tohle jsi to ze základu, tak já jsem chemii neměl na střední. Nebo já jsem neměl chemii na střední. Jeden rok, vole. Když jsem zjistil, že jsem všechno ze základky zapomněl, tak jsem si to učil znovu, vole. Kamo, trefil jsem toho Konga, ty vole. Ten poměr si hlavně pamatuju zhruba z toho, že spalovací motory mají nějaký emise. Kámo, trefil jsem E4. No? Ty tam jdeš? Ty nemáš cigára? Což je vlastně... Jsi, jo, vodu mi ještě jako do... Jako z historického hlediska. Jo, a nepedlivou. Toho kyslíku docela málo. Děkuju. Teda docela hodně v atmosféře. No to kolísalo. Samozřejmě dřívo bylo třeba víc, proto mohli některý živočichové dojít takových rozměrů v prehistorii, ale... Kámo, to ekilo jako nákup dostalo. Jeď. Tipný je, že na Zemi, úplně když začínal život, tak bylo nejvíc dusíků. A jakmile se objevil kyslík, tak začalo první velký vymírání. Mám vyzkoumané progeto a to bude za to, které si mám koupit. No boje, že jo, to je jasný. Ahoj Majku, tak poprvé jsem přišel na Twitch od tvého odchodu z YouTube. Hodně si mě naučil, protože nejsi žádnej unikum hráč, prostě hraješ na podičku v klidu, pořád mě to strašně mrzí, že jsi zde, ale co můžu dělat. Držím palce a pořád seš ten Mike, kvůli kterýmu jsem z 18. udělal 1660, za to moc děkuju. Já děkuju, že jsi přišel, kámo. Z YouTube. A zdravím tě. A jestli fakt je to hlavní jako příčina, že jsi přišel z YouTube na Twitch, tak ty vole jako smekám, jako brutálně. A vítej. Tak se rozvěď, Majku. Ne, čekám na tebe. Děkuju za follow, děkuju ti. Ty vypadáš na 20. Ty vole, proč padá tak často 20? Protože je rok 2020? A to ne, zase má hodně chlupatý ruce a nohy. Cože? A to víš jak, ty vole? Tak viděl jsem tě v kratě se chápu občas, ty vole. Jo, jen aby. Počkej, já právě jako globálně jako nejsem chlupatej. No mám trochu na pytli, dobře, ale
No, tak tam nevím, vole, tam jsem se nedostal. To se když tak pak zeptám někdy, vole. Manželky. Okay. A tak ty si, když ti bylo 20, tak ty si v tom případě nesměl mít takovou... Já jsem nebyl nic, prostě, že jo. Pak najednou se to zlomilo. Já nevím, v 18 se mi ukázal první chlup na bradavce, jak jsem z toho byl vycákanej, že jo. Teď tam mám 3, že jo, takže jako super. Takže... A pak vyletěl testosteron a Mike vůle schlupatil. Prej ty vole, včera přijdu a řeší ty vůni vagíny, dneska chlupatej pytel. Hele, prostě biologie, no. Po chemii biologie, no. Tady se prostě dozvědíš, tady se ti prostě zvedne školní vénko. Takový životní skill, no. Ty vole, tohle je hrozná kempárna vždycky, hrozná kempárna na týhletý mopě. Ale radši kempím z této strany, než z té druhé teda. Jsme dlouho najeli 15 minutovku. Jo, jak rodonáčelník, znáte moji ženu? Ahoj, Zdendo, zdravím tě. A je to zajímavý tohle spouštění, vole, že se to někomu spustí, vole, ve 14, někomu, vole, v 25. Tak ono to různýma genama a prostě, že jo, a tak dále, že jo, takže... No, jako dá se to trošku nakopnout, no, vole, a to, tam něco pustíš. A to vůle. Asi jo. Já tam nikdy nic nepouštěl, takže... Takže ty tam pouštěl cerály, jo. A tak ty jsem taky pouštěl, hodně ve velkým to, takže v tom případě budeš... nic si to. Takže... Ale třeba můj brácha jen má jako zarostlý, ten když se jako plnovous, tak má úplně ten pořádný plnovous. Teda je trošku dozrzavá, což je jakože... ústý, ale... Můj brácha je jako víc. Ale neber mi to. Do kolika bude stream, hele, ještě tak, já nevím, 20 minut? Já jdu dneska, Milan mi dneska volal, ne, lidi. Hele, jinak, pár měsíců zpátky, já chodím pravidelně každý pátek na fotbal. Teda teď jsem delší dobu nebyl, ono to začalo od té doby, co jsem měl vlastně nohu v gipsu, pak to prostě ještě bolelo a tak dále, a pak bylo nějaká práce, Vánoce, takže to. Ale jinak se chodí každý pátek. A já mu kdysi právě volal, říkám, hele, nás málo na fotbal. Pojede, jasně, ty vole, neumíš se mi vyhnout prostě. Nechceš jít s náma na fotbal? A Milan, ty vole, fotbal vůbec, ty vole, fotbal nehraju, to je prostě jako bé. Říkám, OK. A dneska telefon od Milana, ne, dopoledne. Hele, nechceš jít dneska od 8:30 na fotbal? Tak první logická otázka, jakože hrát nebo koukat? A on se mi jako vysmál. Tak když mi před x měsíci řekl, že fotbal je jakože tak mě nenapadlo prostě, jako, že by si šel zahrát. A on, ne, vole, máme jako fotbal v hale, tak jestli by si šel. A říkám, tak asi jo, no, tak půjdu. Tak jo, tak v 8:30 a poslal mi adresu, ne. Takže jdu dneska od 8:30 s Milanem na fotbal. Jadro, čus. Ale já si myslím, že v biologii, no má přijde, že Frederka se ti bude zkoušet, já nevím, třeba z prvohor, tak řekneš prostě, že Mike má oholený koule teďka, že se prodává vůně vagíny, no a máš jedničku. Já si myslím, že to bohatě stačí. Jo, minimausem. Ty vole, ba. Už asi tuší, že je konec, vole. Já jsem dneska nestřílel, protože mi bylo jasný. Co? No, že nikdo vystřelí. A ty jsi do něj začal střílet daleko dřív než já? No, ale to víš, protože ty jsi potřeboval couvnout, že jo? No právě. Já jsem fotbal nikdy neuměl. Kontrola nohama nemůže. Hej, hraju fotbal? Hele, fotbal hraju... zhruba 25 let. Jo. Zhruba 25 let. No, když jsem byl nějak v první třídě, ve druhý, tak jsem začal jako fakt do toho bušit. Pak jsem hrál docela jakože fakt i ligu, prostě tohle, Slávie, blablabla, pak zranění, pak chvíli výpadek. A pak jsem se do toho vrátil, ale hrál jsem jenom jako pražskou ligu, jako velký fotbal. A pak bylo taky jako menší zranění, ale kluci začali to, tak jsme hráli Hanspalku
A z Hanspalky z 9. ligy, z nějaký úplně pralesní ligy jsme se dostali, bo jsme hráli potom za Lukasport, myslím, že se to jmenovalo, za tým, a ty, jako třetí ligu Hanspalku, a to už je jako profesionální. Pak, nebo prostě fakt jako to. A pak to začalo padat, protože přestávali se scházet lidi, a pak začali každovíkendový fotbaly s kamarádama, na střídačku velký malý fotbal, a teď je to prostě přes zimu, je to jako halovej fotbal. Takže tak, no. Já jsem jako mega sport, jako fotbalista, jakože. A musím o sobě jako tvrdit, nebo no to za sebe je možná smrdět, ale prostě jakože fotbal umím. Myslím si, že fotbal umím. Ale zase, prostě já jsem spíš takový ten opravdu jako zakončovatel. Baví mě třeba jako dlouhý přihrávky, jakože... Nevím proč, mě prostě baví. A fakt dokážu dát přesný balon, nebo jsme hráli taky ty přes celý, nebo to, že trefíš tyčku nebo břevno, prostě hele, trefíš a prostě fakt jako ze tří třeba dvakrát to trefím. Takže, nebo bejvávali časy, když jsem to trefil, no, ale... Nebo jsme hráli, pamatujete, znáte někdo Joga Bonito? Hele, voláme jako brácha, to bylo. Znáte někdo Joga Bonito? Schválně si, jenom počkám, jestli někdo to... A jestli to eventuálně třeba někdo hrál. Mě neví, že tady hrajeme zase velký hovno. A tak... Zabili jsme baťáka. Ty vole, sázím tam je sedmičku. Ale tak někdo tady zná Joga Bonito, tak to je super. To si však vygooglujte. Dostali jsme se, já, můj brácha, ještě jeden kamarád. Ještě někdo tam byl? Hrál se 3-3 na takový malý branky, malý hřiště. Tak jsme se dostali až do finále. Až do finále. Mám z toho i záznam, třeba když někdy to, tak vám můžu... Až bude někdy jako nějaký pokec, jen tak, tak vám ukážu různý záběry. Tak až do finále jsme se dostali, prostě, chápeš? Z nějakých, ty vole, já nevím, kolik to hrálo, prostě 1000 lidí, tak prostě jsme se dostali mezi top, ty vole, pár lidí. No. A tam jsem dostal hroznou kosu, ty vole. To mám taky zdokumentovaný. Já mu že tady jako stojíme úplně jako... Ten s tou E3-kou, jako nevím, co si od toho sliboval. Tak tady je to o to, kdo, komu díl vydrží nervy, že jo? O ničem jiným to není. A kořist. Je dobrý střílet hity do fáva, že jo? Já jsem tam taky poslal. Jenom a teď tě mám nabitý. No já je taky nabijím, že jo? Já jsem jako nic jiného nevystřelil zatím. Nic, jedu, vole. Tak vidíš, až budu mít nabito, vole. A tak to tam akorát dojedu. Dobře. Echilo. A to dobrý. Ser. Já jsem smutnou pro ghetto. Ty vole, on je přímo přede mnou už. To je vole... To je kokoťák. A vtipný je, že ho prostě nevidím. Jo. A je tu i tenhle kokoťák, vole. Časí leba, kámo. Kámo, já to gevečko netrefil! Dotažený já ho netrefil! Takže tak je... Proto je dobrý čekat do konce. Takže takhle je to s mojí fotbalovou kariérou, no. Mohl bys udělat sraz, kde se bude hrát fotbal. OK, je tady, kolik jsem viděl, kolem 160 lidí, 170 lidí. Kolik z vás tady hraje fotbal? Jakože si prostě jde pravidelně zahrát fotbal. A ty myslím, že jako pravidelně jednou týdně, jednou 14 dní, ne jednou ročně, jo, prosím. To je taky pravidelný. já. Dobře, tak to je zatím 5 lidí, 6. Ne, já už 6 let. OK. Dobře, tak jinak. Kdo je tady z Prahy a může jít pravidelně hrát fotbal? Protože do Břeclavy nejedu. Chodíš na atletiku, jo? Atletika. To docela obdivuju lidi z atletiky. Taky dobrý. Já jsem až z Vysočiny. Každý tělák.
Tady je o to, no, jakože kdybychom byli z Prahy, tak jako prostě nemám problém, já vám řeknu i kam se chodí, protože my dost často prostě potřebujeme jako lidi, protože se jako nescházíme, takže chtělo by to vždycky jako lidi. Takže kdyby tady někdo byl z Prahy a chtěl by fakt jako hrát fotbal, tak myslím, že se dá nějakým způsobem domluvit. Jak tam sedějí ty fáva, ne? Jak supy. Jo. Jsem z Prahy, ale radši basket. Ty vole, tak to máš tak 2 metry, že jo? Pan Eber? Ty vole, to TVPčko jsem mohl a nevidím. Jako brankář, jo? No brankáře my máme. Mojí jako nejlepší kámošku, takže... Bobana. Ne, kámošku, jakože fakt kámošku. Jako nevím, jestli tady chceš já proti tomu kranovi, vole. Toto je ohovně. Ne, já jsem blbě, že jo? Jo, ty jsi tamhle, aha. Dobře, Artina. Prostě, každá hra, kde je fávo a vy máte papírový metko, stojí za hovno. Protože nečekaně fávo vždycky vyhraje. Jak můžeš otočit a dát mi? Kámo, za náma nikdo nestojí? Něme nemusíš přijet za náma, tady za náma nikdo nestojí, to je v prdeli. Já jsem se teď rozsvítil. Co to znamená? Že se to je dost blbě odjíždět. Ty vole, tamhle ještě tenhle kokot. Tak tady je úplně všechno, vole. Já jsem si nevšiml, že tady s náma nejedeš. Do prdele, jsem nevěděl, že kempíš na bázi. Ale kdybych čuměl, to je moje blbost, já jsem nečuměl, že nejsi za mnou. Bylo otázka času, že za náma nikdo nebyl, takže se na nás vrhnou. Ahoj do, ahoj. To prohrám. Jo, tak to je jasný. Tak protože nás předašovali na tý pravý, no. Jako tady nechceš jako pušovat do dvou dobře do jednoho. Jak to tam poslal na slepici, kámo? Fávo zmizelo. No, protože tam poslal na slepici. V tom případě zmizí jejich jeden light, vole. No, oběr máš na prdeli. Na to seru. Tak to je čtyřka, vole, mi trošku zka... On si tam fakt píkne s tím druhým fávem, jo. Tak jo. Okej. Dobrý, hele, dáme nějakou závěrečnou, sympatickou, pěknou, pojď. No, jak by si zakončil dnešní hru s Progetem? Asi bych to vypnul. Ty vole, nebylo to úplně dobrý, prostě. Dáme RHMka, vole. Tak jo, pojď, jo, to je dobrý nápad. Pojď, dáme RHMka. Dáme závěrečný RHMka. Ne! Ty pole, mi přijde, že vždycky v tu nejlepší chvíli se vytáhne tenhle shit, vole. To si děláš, prdel. Tak jdu na střed, mám. To ne. Jako bez Artiny je to dobrý. Tak, jestli potom Ne, to já nechodím potom na pivko, to ne. To dává smysl jít sportovat a pak do sebe nalejt, vole, 10 piv. Hlavně já prostě pivo nepiju, takže... Jakože dám si třeba jako malý, nebo to jakože na chuť, jakože spáchnu taky to první na to, ale pak už mi pivo prostě nechutná. No, jestli na ten střed, vole. No. Ale když už tam je teda ta možnost a nikdo nenapsal, nebylo by dobrý zmínit tu možnost s tím psaní dotazů na stránkách? Ne, ještě ne. Lidi, víte o tom, že na mých stránkách můžete komunikovat s podporou a ptát se na různé věci a budou vám zcela dobře zodpovězeny, kvalitně? Víte o tom nebo ne vůbec? A je střábe.
Tyhle, já nejsem na pozici, no jasně. Dobrý alien. Mike je na pozici. Mike to tam pustil. A, tomu se říká první rána kapitána. Ty babičky, z čeho to bylo? To je vybíjená, ne, že jo? První rána kapitána, bez jakýho? Myslím. To myslím, že jo. Říkalo se první rána kapitána vybíjený. Děkuju za follow, děkuju. Jo, vybíjená, jo. Tak tohle jako nepenetruju ani za nic teda jako. Střet nějaký opuštěný. Přijde mi ten dnešní stream nějaký zakempenej. Trošku. Ou, nepříjemný. Tak tam píkni s tím leopardem. Ježiši Kriste. Oni tam budou vysáčkovaný, ale já ho prostě nevidím. Vyplatí se francouzské artiny? Hle, nevím, nemám je, takže netuším. Žádný artiny nejsou dobrý, ale... Tak co tam děláš tou 704, tyjo? Už fakt dobrý minuty tady čekám a stojím a tu ránu na toho leoparda, vole. A ona přijde. No, bojím se, vole, že ne tímhle tempem. 0-3. Tyfy, tamhle někde prostě kempí. Stejně jako já tady. Ty vole, to mě tady musí všechny flanknout. A to není možný. Jako to, je pravda, že to veze to, co máme vzadu, jak je dobrý, jo. To si děláš, prdel. Ach jo. Co pak, dal jsi mu? Ne, ale mě spotnul úplně nesmyslně, vole, mám spot aspoň do něj, vole. Ty vole, oni už to tady ví. Jo, no. Kde je to sučko? To tohle kdybych trefil, to by bylo hustý. Ne, tam máš Evena, vole. No, děkuju, který mě sype, vole. Ha! Vypínám to. Jak to? Cink jsem Evena. Alt F4. Ty vole, ono je to 3-10, ty vole. A no, no. Tak to nemá cenu, vole. Proč tam píkuješ s tím killem proti 740, ty vole? Ale já tohle nepochopím. Ty vole. No tak to nedávám. No jasně. Já nechápu, co si ty lidi jako myslej vůbec. A je tam pan Alík. Je tam pan Alík. Jako musím říct, že náš tým byl geniální. Geniální. Mám nulu. Geniální, mám 1500. Jako. Možná teďka na slepici ještě do toho leoparda šel, ale... Ty vole, ty byli fakt
Neuvěřitelný, neuvěřitelný. No nemám, takže jsem ho prostě netrefil, toho leoparda. Hovno, trefil, ale já jsem mu dal jenom pásy. To, ty vole, tady je alhafonul. Ty vole. Tak jo. Ale myslím, že dobrý, myslím, že dobrý. Nechám na vás, jestli hry s Italem byly OK. Nebylo to úplně špatný. Šlo to. Každopádně budeme se mu věnovat jako častěji, pač prostě máme velký plány s Italem, že tam ty proužky prostě budou. A jenom se teda mrknem, kolik tam těch proužků je. Teda, zdali tam vůbec nějaký jako můžou být. Tak já mám jedno a kde to vidím vlastně ty? Začneš takhle ukážu nebo ne? Statistiky. Ocenění a mám tam kolik? 79,22. Zase mi to trochu stouplo. 79,22. No tak uvidíme, no, uvidíme. Největší damage tam mám 6,5 litru, ty vole, no. A průměrně mám 3000 na bitvu. Zatím, no. OK. Tyhle, už mám tolik bitev s tím, jo. Ty krás. Jako, je to můj miláček, mně se to fakt líbí, už jenom kvůli tomu, jakou to má prostě penetraci na tom APCerku. Jakože, ty jako ve finále nemusíš tolik nabíjet hity. Takže to se mi líbí a přesnost je taky docela dobrá. Takže to je asi takhle jako všechno. Já to asi vystavím na YouTube. Třeba to někoho bude motivovat Italovi, nebo rozumíte. Děkuju moc, držte mi palce, ať se mi nestane, jdu na fotbal. Když tak dám nějaký záběry na Instač, tak pokud ještě nesleduješ na Instač, tak se jdi podívat, já tam dám večer něco z fotbalu. A mějte se hezky, Newmane, děkuju ti. Díky. Běžte se zaregistrovat na mikecase.eu. A zatím. Nebo počkej, jdem se podívat, jestli náhodou někdo streamuje, mám vás někam hodit. Pojďte někam udělat neplecha. Jak to bylo? To bylo Harry Potterovi, že jo? Nějak tak. Je streamuje někdo zvláštní? Někoho, koho znám? Komu bych to tam hodil? Koho znám? A je tady nějaký Sweetman a to neznám. Takže bohužel. Bohužel, tak nic. Dobroš, mějte se hezky. Ahoj, ahoj, uvidíme se a uslyšíme zítra. Čau. Čus.